24. až 28. srpna uspořádal tenisový klub LTC Mladá Boleslav na kurtech Lesoparku Štěpánka v pořadí 15. ročník turnaje Optim Tour. Do bojů se zapojili tenisté z celé České republiky. Letošní turnaj, co se týče účasti, tak opět velice kvalitní účast hráčů z celé republiky, jak jsme dřív říkali, od Aše až po Košice, tak je to od Aše až po Vsetín, mám takový pocit, že to říkám správně. Čili úroveň velmi dobrá, je tady plno hráčů do první padesátky českého žebříčku. Nedá se říct, že by byl letos jednoznačně nějaký favorit, to není, o to je to zajímavější, průběh je úplně plynulý, počasí nám přeje, čili řekl bych, že ročník probíhá letošní výborně a zkrátka všechno je tak, jak má být. Kategorie máme dvě, jsou to kategorie muži a ženy, ve obou kategoriích je dvouhra a čtyřhra. K žádnému velkému překvapení nedošlo. V soutěži mužů dvouher si drží standard druhý nasazený Antonín Štěpánek z prvního ČLTK. Bohužel první nasazený Lukáš Vejvara nám musel skrečovat, protože měl nějaké žaludeční nevolnosti. V soutěži čtyřher nám všechny nasazené dvojice v soutěži žen vypadly a do finále se dostala domácí hráčka Tereza Vajsejtlová se spoluhráčkou Vlčkovou a finále se bude hrát v odpoledních hodinách. Ve finále dvouhry mužů nakonec vítězil Štěpánek nad Červinkou v poměru 6-1 a 6-3. V ženské disciplíně porazila Vlčková Krauzovou 6-2 a 6-2. V pánském finále čtyřhry zvítězil Vojtěchovský s Vrbkou nad Vachtlem a Řezníčkem 7-6 a 6-4. Ve finále čtyřhry žen byla úspěšnější dvojice Homolková-Neradová, která porazila Vajsejtlovou s Vlčkovou 1-6, 7-6 a 10-7. Co se týče příštích ročníků, samozřejmě přání je dostat sem co nejvíc lepších hráčů ještě z absolutní špičky. Ideálně by bylo, kdyby se nám podařilo udělat turnaj mezinárodní. K tomu samozřejmě ale potřebujeme daleko lepší zázemí, na kterém pracujeme, musíme sehnat nějaké sponzory, aby to zázemí se vylepšilo a odpovídalo organizování turnajů vyšší kvality. Doufejme, že se Mladoboleslavskému klubu podaří sehnat sponzory, zlepšit zázemí a posunout již tento zaběhnutý turnaj ještě o úroveň výš. Michal Kvapil, první Boleslavská.